Přesně to jsem čekal. O mule. O mule. O. Co se dělá? To má nějaký unek postižená. Náhodou na konci? Jo, ale že mi tam nepustíte. Proč by ne? A ty viděl, že vy s těma nebudete spát. No. Oni dva. Jsou dva na sobě. A proč na sobě? Název, co si dáte pod sebe? Zařinu. Ještě tam a už buďte ticho. Ne, my tam nejdem. Jdeme rozum, chtěla se mi spíne tam. Ne, kde pak, že jste se rozumovali? Ne, asi. Jo! Вот он там, вот там.